Jasně, tam se jenom na ten dopis právě, který chodil v rámci pražského. Co potřebujete? Říkám teďko, chci vědět, Já vám to neřeknu, ale co potřebujete? No tak v tom případě se nemůžeme dál bavit, že jo, protože to je to, co já potřebuju. A proč po mně chcete jako nějaký dopis, který jsem dostal já? Zeptám, jestli vám přišel. Ne, já jsem tam, proč ho po mně chcete? No a já se to neznám. Vám to nepřijde blbý jako po mně chcí dopis, který údajně... Píšu si, že to nechcete zkontrolovat. To je všechno. Zkontrolovat? Mm-hmm. Jenom můžete mi ještě říct, jak jste se dostal do tohoto baráku, to vás si to pustil? Asi jo, někdo se sousedů. Mm-hmm. Někdo pustil, a můžete ještě poslední věc, z které jste firmy? Z centra Bohemia nebo z čeho, jiného? Já bych mohl, ale vzhledem k tomu, jak se chováte, tak to neudělám. Tak já vás vypodvodím, pojďte se mnou, když tak vám. Dobrá. Já se chovám, protože víte grázy, tady máme často. Takže pojďte. Jako jaký rád, já jsem z vás ptal, jestli chceme zkontrolovat, můžeme zkontrolovat. Jako zkusit po někom, aby vám ukázal soukromý dopis, tak pojďte, ještě, pojďte asi po schodech, to bude asi lepší. Já myslím, že to je jednodušší. Já chápu, že lidi jako by pomluvili spousta lidí tady v okolí, ale... ještě vám můžu ukázat sám z minulých, tady by vaši kolegové skončil to nakonec policajtama. Jasně, a můžeme zavolit ty policajty, to je v pohodě. Nemůžu kolikovat, ale policajty, oni vám přišli, aby hodili. No, tak samozřejmě to se stane, protože každý člověk je jiný, každý policajt je jiný. A... ne, všichni policajti dělají stejnou práci. No. Prosím. Děkuju a prosím vás, už se nebudete. Asi to bude jednodušší. Mějte se hezky. Naschledanou. Krásný den, díky. Ahoj.